Pomatený panák. Pomatený panák. Vítejte u prvního dílu Pomatenýho panáka. No, to není první díl, to je normální prostě pomatený panák, má takový bonus video. Já chci nasednout na koně. Mia, mia, mama mia, mama mia, mama mia. Mama mia, ne. Ona to neřídí, nikdo to neřídí a ten panák takhle běhá. Ona řídí akorát tu myš. Panák běžící, ne. Panáku, nasedni na toho koně. Konec pomateného panáka. Konec pomateného panáka. Takže ahoj!